Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na Thora z filmu Avengers Infinity War. Je to soška v měřítku přibližně 1:7 a od firmy Diamond Select Toys. Je to zase jejich řada galerie, kterou určitě minimálně z mého kanálu už velmi dobře znáte. A je to kousek, který zase už doma mám zhruba nějaké ty 2-3 roky a aktuálně ho posílám do světa novému majiteli, aby mu dělal zase radost nějakou dobu. Takže jsem se rozhodl, že než tak učiním, tak ještě natočím k němu video, aby jsme měli tady a na něj nějakou památku a aby zároveň i třeba člověk, který ho bude schánět do své sbírky, věděl, co tak zhruba očekávat a jestli to stojí za to. A já jsem ho svého času koupil v Comics Pointu, tuším, že mě vyšel zhruba na nějakých 15 stovek plus minus, takže není to zase nijak dramaticky drahá soška. A v případě, že byste čirou náhodou nevěděli, tak Thor je postava, vlastně, která je fiktivní, vychází vlastně ze severské mytologie všech těch bohů a v komiksech se objevil v roce 1962, kdy tu postavu jako takovou vymyslel Stan Lee a výtvarně ji stvárnil Jack Kirby. Ve filmech už se objevil jak ve své vlastní dosavadní trilogii, která vlastně letos v létě získá svůj čtvrtý díl Love and Thunder, tak zároveň i v těch Avengers filmech jako takových, kde byl vlastně jako skupina zároveň a je teďka v těch posledních filmech jako stvárňován i jako svým způsobem jeden ze členů Strážců galaxie, takže byl vidět už opravdu v hodně provedeních a my se podíváme právě na to z toho Infinity War. Takže jak už můžete vidět, ten samotný box art a ta krabice tak je stejná jako u většiny těch sošek z linie právě k Infinity War. Ukazovali jsme si tady jich už pár a vy vidíte, že tady nasadili jakoby úplně stejný systém. To znamená vlevo nahoře logo Avengers, vlevo dole Thanos, vpravo dole potom tady máme to Avengerské Ačko. A vpravo nahoře zase to logo galery. Když se podíváme tady z boku, tak opět vás asi nepřekvapí, že je to průsvitné. Z druhé strany samozřejmě taktéž. Tady ze zadu si potom můžete přečíst, o co tady vlastně v tom filmu šlo a o tom, jak samozřejmě Thanos jako sbíral kameny nekonečna a Thor byl jedním z těch, kteří se mu v tom snažili zabránit. Jinak ta soška jako taková, aspoň podle zdejších materiálů, je z PVCčka a má zhruba nějakých 12 palců. Designoval ji Caesar a sculpt má na starosti Rocco Tartamella. Tak a samozřejmě tady zhora ještě pro úplnost můžete vidět opět, že vás to asi příliš nepřekvapí. Jo, takže myslím si, že není důvod k tomu to nějak dál protahovat a pojďme se podívat, co je v krabici. Jen pro úplnost, ještě než se podíváme na samotného Thora, tak bych chtěl zmínit ještě tady ten vnitřek krabice, protože vy si možná pamatujete, že některé z těch, řekněme, levnějších sošek v mé sbírce mají i nějaké jako kartonové dioráma zevnitř té krabice. Tohle to bohužel není ten případ, tady máme jenom to samotné Ačko, takže z toho asi jako nic moc nevykouzlíme, tak jenom pokud byste náhodou jako přemýšleli nad tím, jestli tady máme nějaký prostor, tak nemáme. A stejně tak, jako už jste mnohokrát viděli i předtím, tak tady je zase tenhle ten starý známý prospekt s dalšími superhrdiny, které v řadě galerie od Diamond Select Toys si můžete pořídit. Já bych tady upozornil asi na ženskou verzi Thora,
protože ta je tady pro naše video nejvíce asi relevantní a z druhé strany zase tohleto si myslím, že už velmi dobře znáte, pokud na můj kanál koukáte delší dobu. No a tady už máme samotného Thora a je tady toho docela dost, co bych o něm rád řekl. V prvé řadě bychom se měli pobavit o tom designu toho jeho obleku a toho, jak ten Infinity War Thor vlastně vypadá, protože vy určitě dobře víte, že tím, že ten Thor se objevil už v tolika filmech, tak pokaždé vypadal trošku jinak. A největší změna samozřejmě přišla ve třetím dílu Ragnarok, kde mu Stan Lee v roli vlastně nějakého vesmírného kadeřníka ostříhal vlasy a ne všichni to nesli úplně dobře, a takže samozřejmě záleží na jakou stranu se přikloníte. Mně osobně ten kratší sestřih asi jako vyloženě nevadí, já si myslím, že to k němu jako taky sedí docela pěkně, ale stejně tak chápu jako i nějaké vyloženě puristy, kteří řeknou, že jako Thor je Thorem jedině, když má jako ty dlouhé kudrny, takže záleží na vás, jako co vám více vyhovuje. Ale co se týče toho samotného designu, toho obleku, tak ten Thor, i když už jich vystřídal jako docela dost, tak si myslím, že asi mi dáte za pravdu, že ve finále až tolik odlišné ty obleky nejsou. Většinou tam najdete právě tady tuhletu šestici těch disků, které různě můžou jakoby svítit, zářit a tak dále podle toho, jako, jak moc propracovaný kousek si pořídíte. A takhle tak vzadu tady ve většině případů najdeme jakoby klasicky jenom obyčejný červený plášť, na kterém není v zásadě nic moc speciálního, což je možná trošku škoda, ale tak zase tady máme ten mohutný Stormbreaker, který v tom filmu hrál poměrně velkou a důležitou roli. A já si myslím, že to je vlastně ten největší tahák, který na tomhle Thorovi můžeme vidět, protože přece jenom těch Thorů s Mjolnirem byla celá řada a ten Stormbreaker má taky něco do sebe. I když to není tak ikonické jako ten Mjolnir, není to tak klasické, tak si myslím, že to vypadá jako úplně super a to, co mu schází na té dostatečné vikingovské image v těch vlasech, tak si myslím, že právě naopak zase dohání tady tahleta sekera lomeno kladivo, řekněme. Tak a co si myslím, že tady ještě stojí za zmínku, tak jsou samozřejmě ty energetické efekty, protože já jsem se setkal s názorem, že někteří sběratelé mají za to, že právě tyhle ty modré efekty nebo v případě jakékoliv jiné barvy, když jsou ať už u figurek nebo u sošek, takže vlastně dělají z těch kousků více hračky než vyloženě sběratelské předměty. A mně ten názor přišel zajímavý, já s ním vlastně asi do určité míry i souhlasím. A nicméně zase bych jako řekl na druhou stranu, že tady ten Thor je výjimka, protože si myslím, že tady naopak ty energetické efekty jsou jako velmi zapotřebí a že právě a zejména díky nim ta soška vypadá tak skvěle, jak vypadá. Je to daleko více dynamičtější ta jeho póza, kterou on teďka má na sobě, tak nějak se tam toho celkově jako víc děje a jednak ta póza samotná samozřejmě s tím, jak ten Stormbreaker jako drží takhle hrdinsky nad hlavou, vypadá skvěle, ale když si jako odmyslíte tu modrou část s těmi efekty, tak by to určitě nevypadalo až tak dobře, kdyby tam ty efekty nebyly, takže tohleto můžeme říct, že jako je jedna z těch výjimek, kdy to opravdu má smysl a je fajn, že to tam je.
A myslím si, že potom stojí i za zamyšlení, jak třeba si potom vystavit toho svého Thora, aby to dávalo smysl, protože třeba já teďka čekám na Thora ve verzi z Endgame, který bude od Hot Toys, to znamená, bude to taková ta jako tlustá verze Thora a tam ty energetické efekty jsou postavené na tom, že vlastně takhle tak z těch jako disků takhle tak čouhají ven vlastně a můžete si jako všech těch šest takhle nastavit. Zároveň si můžete dát i nějaké efekty kolem Stormbreakeru nebo kolem toho kladiva, takže zase jakoby je to nějaká variace na to, jak ten Thor může vypadat. Takže myslím, že v tomhletom jako konkrétním provedení to dává smysl, vypadá to super, má to jako určité kouzlo, určitě tomu dost napomáhají i ty modrobílé oči, na které se pojďme podívat blíž. A tím si myslím, že už můžeme začít mluvit i o tom headsculptu jako takovém, protože v tomhletom případě si myslím, že Diamond Select Toys udělali poměrně slušnou práci, že ačkoliv ten headsculpt není nějak extrémně propracovaný, tak i přesto tam toho Chrise Hemswortha poznáte, protože pár těch rysů jako tam dali opravdu jako věrně, to zpracovali si myslím, a jde tam jako v tom poznat a i vzhledem k tomu, jak jako celkově ta soška vypadá, tak si myslím, že si ho tam jako snadno domyslíte. Takže i když to není úplně 100% akurátní a jako samozřejmě jsem viděl mnohem lepší headsculpty, tak zase na to, jako kolik tady platíte za toho Thora, tak si myslím, že ten poměr jako cena výkon je tady jednoznačně zase překlopen na stranu toho výkonu. Jo. Tak a dál potom tady, co se týče toho jeho samotného těla, tak určitě jako je potřeba zmínit ještě ty mohutné svaly, ty jsou samozřejmě jako super a díky tomu zase vypadá o něco lépe svalnatěji a samozřejmě i Chris Hemsworth je jako pořádný kus chlapa, takže to se jim tady povedlo zachytit krásně. Já jako jediné, co bych tomu vytknul, tak je potom to ten způsob, jakým oni tady ty energetické efekty zakomponovali do toho těla, protože když se podíváte tady, tak to vypadá trošku jako kdyby tu ruku tím měl nějak jako přeseklou a ještě tak nějak jako divně zohnutou, což mi nepřijde až tak fajn. A to též vlastně následuje i tady u té druhé ruky. Jo, zase mi přijde, že to tady tak nějak zvláštně jakoby prosekli a že ta ruka úplně nenavazuje asi tak, jak by měla. Dokonce tady mi to přijde trošku, že i jako čouhá ven. Takže to je jakoby škoda a pokud vyloženě se zaměříme na ty detaily, tak tohle je něco, co bych mu jako vytkl. Na druhou stranu zase třeba můžu jako pochválit určitě ten krk, jo? To se podívejte jako na to svalstvo na tom krku, ne že by to byla ta nejdůležitější věc na té sošce, ale to, že to takhle pěkně zpracovali, si myslím, že jako určitě zaslouží uznání minimálně v téhleté cenové hladině. A potom tady dole ta základna, tak ta sama o sobě jako mi přijde docela fajn, když ji srovnám právě jako s jinými základnami od stejné firmy, tak jako je to, řekněme, zajímavější, je to, řekněme, trošku konkrétnější, i když vlastně pořádně nevím, co má tady tahleta hnědo-červená věc znázorňovat. Možná to bylo vyloženě v tom filmu někde, ale už si to teda nepamatuju. Možná mi v komentářích vy nadáte, že si nepamatuju nějakou jako důležitou rekvizitu, ale opravdu teďka takhle na první dobrou nevím. No ale tady zase už z druhé strany vidíte, že už jsme zase zpátky u Diamond Select, protože už je to tady odseklé, už tady ten detail není a prostě to jenom udělali tak, aby se to dalo někam jako přiložit, ale nevypadá to tak jako realisticky, jak si myslím, že by mohlo. A
to nás vlastně přivádí k největšímu problému, který já s tou soškou mám, a sice, že stejně jako u řady jiných kousků od Diamond Select, tak tady to teda platí obzvlášť, že ta základna je velká až moc. Opravdu je to až příliš jako velký kousek rozměrově, protože na to, že ten tor jako takový vlastně toho prostoru by ani až tak moc jako nepotřeboval, tak ta základna mu zbytečně přidává, jo, tady tuhle tu část úplně klidně mohli jako odseknout a byl by skladnější a pořád by vypadal jako skvěle. Ale takhle tak na něho musíte mít mnohem více místa a já i z toho důvodu jsem třeba ho většinu času neměl vystaveného společně s ostatními kousky, protože právě se mi tam jako nevlezl na ten displej a musel jsem si najít pro něj separátní místo, kde byl jako osamocen, což si myslím, že je trošku škoda. A pokud si plánujete ho pořídit, tak určitě bych se zamyslel i nad tímhle. A jestli ho máte případně kam dát, tak aby to dávalo smysl v té vaší sbírce. A abych nemluvil jenom tak do pléna o té velikosti, tak bych vám chtěl ukázat ještě tady trošku srovnání. Tady konkrétně se Spider-Manem ve verzi Iron Spider. Je to taky Diamond Select, je to taky z řady Infinity War, to znamená, je to asi nejblíže jako soška, kterou si k tomu můžeme takhle dát, protože spousta jiných Diamond Select, které mám, tak jsou spíše jako z Endgame už, takže tahle ta ještě stále jako patří do Infinity War, takže by bylo jako určitě záhodné mít je vystavené takhle spolu a vy mi určitě dáte za pravdu, že to vypadá skvěle. Ale vypadá to skvěle jednak proto, že ten Thor jako takový je skvělá soška a zároveň to vypadá skvěle i proto, že ten Spider-Man se neskutečně povedl a je to dost možná moje úplně jako nejoblíbenější Diamond Select Toys soška, kterou z největší pravděpodobností asi hned tak neprodám, protože prostě vypadá úplně fantasticky i přesto jako kolik stála a že vlastně nemá žádnou pohyblivost a tak. Tady se prostě povedlo jako fakt asi všechno, takže toho se určitě zbavovat v blízké době nebudu. No a vy se můžete podívat sami, jako o kolik menší ta základna od toho Spideyho je versus jak je velká ta od toho Thora. Jo, a aby jsme to srovnání měli ještě lepší, tak bych tady přidal ještě jeden kousek a ten už taky z mého kanálu znáte, pokud jste věrní diváci, a to je samozřejmě Hulk, rovněž od Diamond Select Toys, akorát tady je právě z filmu Avengers Endgame, takže není to úplně 100% akurátní, ale pro jakoby lepší představu o té velikosti je to asi fajn srovnání. Vidíte sami, že ta základna je tady jako přibližně stejně velká a taky by nemusela být. A co se týče té velikosti, tak ten Hulk je zcela naprosto jako logicky tím největším vlastně v celé té linii, což je správně. A je to i největší jako kousek z Diamond Select Toys, který doma mám. No a vidíte, že ten Thor vlastně mu docela šlape na paty, jo, takže takhle tak máte určitě lepší představu. No a s tím bych se s vámi vlastně i rozloučil, protože si myslím, že to hlavní už jsem řekl. Takže pokud jako přemýšlíte nad tím, jestli si Thora pořídit nebo ne, tak za sebe můžu tenhle ten kousek určitě doporučit. Zcela určitě patří k těm lepším, se kterými jsem zatím měl tu čest. Diamond Select Toys jako celek, jak už jsem říkal dříve, je firma sice, od které se spíš už jako postupně odvracím, protože jdu právě směrem k Hot Toys, ale i přesto to jako neznamená, že by neměli co nabídnout, a v téhle té cenové relaci si myslím, že jako vlastně asi ani lepší variant ta není, takže pokud máte hlouběji do kapsy, ale chtěli byste mít vystavené své oblíbené Avengers, tak určitě můžu jedině doporučit, a speciálně u tohohle Thora si myslím, že nebudete litovat. Takže já vám děkuju, určitě budu rád, když mi napíšete do komentářů, která verze Thora ze kterého filmu se vám líbí nejvíce,
A určitě můžete dát samozřejmě i like, odběr, zvoneček. A můžete se podívat i na moji facebookovou stránku Honza's Collection. A pokud ještě tam nejste fanoušky, tak určitě tak učiňte, abyste zase nepřišli o žádné z mých videí. A já se na vás budu těšit u příštího videa.